Média v uplynulých dnech přinesly výsledky výzkumu, podle něhož země, kde se provádělo plošné očkování proti TBC, takzvaná kalmetizace, mají skoro 6x nižší úmrtnost na koronavirus. Co z toho plyne a jsme tím pádem více chráněni? Ptali jsme se profesorky Martiny Vašákové, přednostky pneumologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Thomayerovy nemocnice a předsedkyně České pneumologické společnosti. Dobrý den, paní profesorko. Z výzkumu vědců z Univerzity Johna Hopkinse vyplývá, že země, kde se provádělo plošné očkování proti TBC, takzvaná kalmetizace, mají skoro 6x nižší úmrtnost na koronavirus, respektive COVID-19. Vakcína podle vědců posiluje kolektivní i individuální imunitu a obrany schopnost organismu proti nemocem dýchacích cest. Je to tak? Dalo by se říci, že to má racionále odborné, čili takzvaný boost nebo podpora buněčné imunity. Nicméně ta studie metodologicky není zcela v pořádku, protože každý, kdo by se podíval do historie vakcinace v Evropě, tak by zjistil, že vlastně do konce minulého století plošně vakcinovali všechny státy Evropy, tudíž v podstatě to nevysvětluje rozdíly mezi jednotlivými státy. Třeba Velká Británie ukončila plošnou vakcinaci až začátkem tohoto tisíciletí. Německo skončilo v roce 1998 a tak dále a tak dále. Čili má to jednoznačné teda vady na kráse metodologické a velice pravděpodobně ta BCG vakcinace tam nebude hrát roli, nebo přinejmenším nebude hrát takovou roli, jak se předpokládá. Protože, jak říkám, ta dělící čára Evropou v podstatě nemá smysl, neboť ta nejrizikovější skupina covidem napadených lidí s tou nejvíc manifestní nemocí jsou vlastně všichni pro očkování. Jak se tedy vysvětlujete výsledek tady tohoto výzkumu? Respektive čím to je, že třeba v České republice ta úmrtnost je tak nízká v porovnání s jinými zeměmi? Ono záleží také na stupni restriktivních opatření. Máme od začátku velmi velké restrikce, takže lze říci, že to je dáno i tím, že od samého začátku vlastně jsme přistoupili k největším restriktivním opatřením. Druhá věc je, ale to už prostě čistě spekuluji, že přece jenom tady je trošku jiné podhoubí tím, že většina zemí toho bývalého socialistického bloku vlastně posílala své děti do mateřských školek, čili to promoření tam bylo přirozené od dětství, tak to může být ten faktor, protože třeba ty západní země toto neměly ve zvyku, tam děti často byly oddělené v rodinách, což teď spekuluje, to může být jeden z důvodů. Druhá věc je, že v podstatě třeba mají více zastoupení ty západní státy seniorů, že jsou seniori obecně tedy lépe opečováni, tudíž nezemřeli na řadu civilizačních nemocí a třeba nezemřelo jich ani tolik na chřipkové onemocnění, nebo mají lepší proočkovanost na chřipku, z naše pouhých 5% vakcinované populace, takže se takzvaně dožili koronaviru. Je to prostě víc faktorů najednou, možná i organizace zdravotní péče, přece jenom takový ten jaksi redundantní počet zdravotnických zařízení a víceméně zbytky té řízené péče možná jsou, nebo zbytky řízené péče, následky řízené péče o zdraví občana jsou také součástí toho, proč u nás ta čísla jsou lepší. Ale já bych počkala, až jak se uvolní vlastně ta protiepidemická opatření a bude chytřejší, až bude třeba tu pandemii hodnotit, až skutečně skončí. Ta čísla třeba potom nebudou zas až tak rozdílná. Možná je to proto, že, jak říkám, jsme zašlápli nebo šlápli na brzdu příliš brzo, což sám pan náměstek Primula minulý týden v podstatě zmínil, že by bylo možná bývalo lepší promořit naší populaci více. Takže si myslíte, že ta proočkovanost české populace na to nemá až tak velký vliv? Pokud myslíte proočkovanost BCG vakcínou, tak ne, jak byste si vysvětlila, že je úplně stejně proočkované Německo, Francie, Španělsko, má jiná čísla. Jak jsem již říkala, tam rozdíly
prostě ve vakcinaci nebyly. Po válce začala vakcinovat celá Evropa. Světová zdravotnická organizace v podstatě doporučila všem plošná očkování a všude se prostě plošně očkovalo. A oni jenom o něco málo dříve ukončili plošnou vakcinaci. A my už jsme ji taky ukončili vlastně před 10 lety. To znamená, že nedá se říct, že to aktuální očkování jen rizikových skupin je, řekněme, chybou. No to určitě není chybou, protože s ohledem na tuberkulózu vlastně ta vakcína současná BCG, čili vakcína proti tuberkulóze, nechrání proti tuberkulóze. To je prostě zcela zásadní omyl. A má, je to živá vakcína a má poměrně významné nežádoucí účinky. Čili v situaci populace, kde je výskyt tuberkulózy velice nízký, jako je třeba naše republika, tak to nemá opodstatní, protože tím se vystavuje vlastně ten novorozenec, který není z rizikové rodiny, se vystavuje většímu riziku nežádoucích účinků aplikace živé vakcíny než vlastně prevence tuberkulózy. Všichni pacienti, kteří u nás leží na pavilonu tuberkulózy, byli očkováni proti tuberkulóze a někteří dokonce přeočkováni. Takže zjevně to nemá žádný zásadní efekt. No, má to efekt v situaci, kde je vysoký výskyt tuberkulózy a tudíž hodně zdrojů pro malé děti, kde prostě, dejme tomu, jsou taková čísla jako 100 na 100 tisíc. Tam je velmi pravděpodobné, že to dítě, které nemá ještě vyvinutou imunitu, by se vlastně potkalo s tuberkulózou bezprostředně po narození. Takže v těchto populacích to má smysl, protože to snižuje počet závažných tuberkulóz dětství. Čili i tuberkulózy, které by mohly to dítě zabít, vlastně jsou tím očkováním ovlivněny. Ty jsou sníženy. Jinak to významný efekt nemá. Na chřipku aktuálně umírá víc lidí než na zmíněný koronavirus. Přesto při chřipkové epidemii se taková ochranná opatření nedějí jako teď při tom koronaviru. Když srovnáte tato dvě onemocnění, které z nich je horší a proč, z jakého důvodu, jaký je rozdíl mezi běžnou chřipkou a tímto onemocněním z hlediska dopadu na tu dýchací soustavu a vůbec celkově organismus? Ono se to těžko srovnává. V podstatě obě to jsou nemoci způsobené viry, obě mohou zabít na virový zápal plic, chřipka to umí úplně stejně dobře jako koronavirus, ale zásadní rozdíl je v tom, že koronavirus jednak to dělá trošku jiným mechanismem a jednak vlastně jej jako lidský druh neznáme, takže se s ním neumíme vyrovnávat, nemáme na něj takzvaně adaptivní imunitu. Čili když k nám vnikne do organismu, tak buňky imunitního systému prostě jenom konstatují, pozor, je to nebezpečí, ale tohle nebezpečí neznáme. A právě riziko je v tom, že ten imunitní systém učí rozpoznávat ten nový virus, tak může udělat buď přemrštěnou imunitu v druhé fázi té odpovědi, to je kolem toho 10. dne, anebo nedostatečnou. A to jsou prostě jakoby všechno vlastně ty špatné extrémy imunitní odpovědi, které pak mohou způsobit, že dojde k rozvoji závažného, v tomto případě většiny lidí plicního postižení, případně postižení srdce, třeba i s fatálními následky. A jak říkám, budeme moci hodnotit zase, až uvidíme, jaké skutečně výsledky té pandemie budou. A ona také chřipka, když si na ní zvykala takzvaně naivní populace, která chřipku předtím neznala, taky byla fatální. Protože když vezmete třeba ostrov Sachalin, který byl relativně izolován a byla tam prostě zavlečena poprvé chřipka, tak v podstatě to bylo smrtícím onemocněním pro většinu lidí tam. Ale i dodnes chřipka je smrtící onemocnění a kdybyste se koukala, tak každoročně vlastně zabije i u nás stovky lidí a je to vlastně jediná nemoc, která dokáže zvýšit celoroční, nebo zvýšit tu vlnu, udělat vlastně vlnu na té celoroční křivce mortality, která probíhá víceméně horizontálně. Takže chřipka je závažná, ale zžili jsme se s ní, umíme na ní reagovat lépe, nicméně zabíjí koronavirus, až se promoříme a naučíme se na něj reagovat nebo nereagovat, nebo reagovat přiměření, tak třeba bude mít lehčí průměry než samotné průběhy, než samotné chřipkové onemocnění. Takže si myslíte, že ta restriktivní opatření ze strany vlády, která jsou teďka nastavena, jsou zcela na místě?
Těžko soudit. Já upřímně si nemyslím, že ty plné restrikce jsou dobré. Jak říkám, my jsme teď zastavili, vlastně udělali velkou brzdu té epidemie nebo pandemie v České republice hned na začátku, ale co dál? Protože teď všichni přešlapují na místě, někteří hovoří o uvolnění, někteří budou striktně držet karanténní opatření dál, ale my ten virus nezlikvidujeme. My jako populace musíme si projít tím promořením. Takže otázkou zůstává, zdali jsme neměli od samého začátku poněkud benevolentnější a tudíž se s ním jakoby rychleji vypořádat, byť třeba za cenu větší zátěže v oblasti zdravotnictví, než prostě ten průběh spožďovat. Ale těžko říci, jak vidíte, všechny země v tom víceméně tápou, každá volí svůj vlastní systém, který v průběhu třeba i mění, adaptují a v podstatě ten chytří budeme všichni, až budeme vidět výsledky té pandemie. Zatím, co se skutečně vyplácí, je asi pozorování, testování a rozumná ochrana rizikových skupin. Čili plošná ochrana zřejmě není to, co by posunulo naše seznamování se s koronavirem úplně správným směrem. Takže dá se říct, že některá ta opatření jsou spíše vyvolána možná i mediálním tlakem a také možná tím, že třeba média vidí, co se dělo v té době v Itálii či v Číně. Víte co, ona média to sama vytvořila, protože já si tedy nevzpomínám, že když je jakákoliv chřipková epidemie a že jsme měli před 2 nebo 3 lety, jsme měli poměrně závažnou chřipkovou epidemii, protože se po delší době objevila převaha zastoupení viru chřipky B. Nikdo v médiích neodpočítával každý den počet mrtvých. To jsem v životě neviděla. Proč odpočítáváme mrtvé a proč ty mrtvé konkretizujeme? Proč mluvíme o konkrétních osobách v případě koronaviru? Teď to je neuvěřitelné, nezodpovědné vyvolávání strachu v lidech. Jako kdybyste každý den v televizi, proč smrt prostě na koronavirus má větší váhu než třeba smrt malého dítěte na leukémii? A já se velmi bojím, že budou zbytečně umírat lidé na ne-covid, čili ne s covidem, ale prostě s jinými diagnózami. Protože se ti lidé tak strašně moc bojí k lékaři kvůli nákaze koronaviru, že zanedbávají svá chronická onemocnění, nebo i ti, kteří by třeba šli, tak se vůbec nedovolají do ordinací, protože zase je zakázáno v nemocnicích brát plánovaná vyšetření, plánovaná ošetření, plánované operace, dělají si jen akutní věci, ambulantní specialisté de facto nemohou víceméně doposud pracovat, protože nemají vlastně zajištěn dostatek ochranných pomůcek a i když je třeba teď mají, tak v podstatě váhají, jak začít. Teď my jsme měli v podstatě jednání na ministerstvu o tom, jak obnovit zdravotnickou péči tak, aby se nezanedbávaly závažné diagnózy. Čili koronavir dostal sílu, jakou mu přidělila média. Kdyby to nebylo takhle medializováno a takhle prezentováno, to samozřejmě média jenom reprodukovala to, co vlastně ta zodpovědná místa o koronaviru povídala, jak ho prezentovala, ale samozřejmě si přibarvila, protože chtějí přilákat pozornost diváků za každou cenu a posluchačů. Takže kdyby se tohle nedělo, tak by nebylo tolik lidí vystresovaných, zastrašených, bojících se a zanedbávajících svá onemocnění, často závažnější než koronavirus. Abych se tak trošku třeba některých médií i zastala, nedělají třeba tuto paniku i sami vědci, respektive někdy i lékaři, protože třeba teď odhalili, že osoby z náhlou ztrátou čichu mohou patřit mezi takzvané skryté přenašeče onemocnění COVID-19. Ztráta čichu a chuti ale doprovází většinu respiračních onemocnění, včetně alergií přece. Víte co, ale to je prostě pouhé konstatování. Záleží, jako, jak si to média přeberou. Samozřejmě je to také stelka respiračního traktu, je to respirační epitel, takže koronavirem může prostě napaden. To, že lékaři řeknou, že ztráta čichu patří mezi symptomy koronavirové nemoci, neznamená, že kolem to vyvoláváme paniku.
A tak jako při chřipce také vám dokáží vyjmenovat případy a mohu vám říci, že chřipka může zabít na virový zápal plic, ale záleží na tom prostě, jakým způsobem to bude prezentováno v médiích. U nás chřipka dokonce nikoho natolik nezajímá, že máme tak extrémně nízkou proočkovanost, že každý rok to stojí mnoho lidí zbytečně život. Takže si myslíte, že to je spíše nafouknutá celkově bublina? Ano, myslím si, že samozřejmě, já nechci to podceňovat, je to závažné, protože, jak říkám, je to nová infekce, nový vir pro lidi, s kterým se musí naučit žít. Ale to, že kolem něj je taková aureola prostě velké vážnosti a ohromného strachu, tak vlastně tu situaci ještě zhoršuje. Paní profesorko, já vám moc děkuji za rozhovor a přeji hezký den. Naschledanou. Naschledanou.